Česká televize uvádí Garfieldovu show. Pizza zdarma. No, to jsou moje poslední slušné trenky. Kde mám svůj diktafon? Nezapomenout na nové spodní prádlo. Prádlo není důležité. Nezapomenout nakrmit milovaného kocoura. Garfielde, večer mám rande s lis. V tom případě si nezapomeň vzít kalhoty. Nemám čas uvařit večeři. Zavolám, ať ti něco přivezou. Co bys chtěl? To je tucet menu z rozvážkových služeb. Rád bych tortilu z hovězího mexického bistra, mugu, gajse, žemírky a rýži z čínského bistra, pastrami v žitné placce, bramborový salát. Můžeš si dát jedno jídlo z jednoho místa. Jedno? On mě chce trápit hlady. Já to nevydržím. Jedno jídlo z jedné restaurace. Víc si nemůžu dovolit. Tak si vyber, co chceš. Ty jsi ale kruťas Johnny Arbuckle. Jedna večeře, to je barbarské. Nerozpiluj mě, Odi, musím učinit nejzávažnější rozhodnutí ve svém životě. Cheeseburger, falafel, mušličky. Ať vyberu cokoliv, stejně se pořádně nenajím. Nechcete vynikající rozhalenou pizzu? Halo? Tady je Vito, majitel Vitovy pizzerie. Můžete si objednat naše mistrovská díla a my vám je dodáme. Jo, ale já můžu jenom jedno. Naše rozvážka je super rychlá. Vy máte-li pizzu u svých dveří do 20 minut? Objednávka je zdarma. Zdarma? Přesně tak, řekl jsem zdarma. Nápad. A proto hned zavolíte toto číslo. Jednu čabajkovou pizzu až do domu. Vitova pizzerie, u telefonu Vito. Zdravím, Vito, tady John Arbuckle. Dodejte mi, prosím, do domu jednu čabajkovou, zaplatím kreditkou. Hned to bude, signore Arbuckle. Tvoje pizza tu bude každou chvíli. Mrzí mě, že jenom jedna. To se ještě uvidí. Vitova pizzerie. Šla by lis na italské jídlo? Teď neodjímám práci. Co to má znamenat? Devatenáct minut a 42 vteřiny. 19 minut a 43 vteřiny. Je mi líto, 20 minut 8 vteřin, pizza je zdarma. Ty jsi chtěl taky? Žádný strach psíků, tam odkud je tahle jich dost. Tak ještě jednou, přehrát.
Vitova pizzerie, u telefonu Vito. Zdravím, Vito tady, John Arbuckle. Dodejte mi prosím domů jednu čabejkovou, zaplatí mi kreditkou. Hned to bude, signor Arbuckle. Takže, ve kterém domě mají ty otravné čibavy? Aha, v tomhle. Na, kluci, čuchněte si ke krabici od pici. Půjdu radši zadní cestou, abych se vyhnul té příšerné přední cestě. Já jsem tu ještě o pár minut dřív. Papi už donese tu pizzu, doufám, že tu dnes bude včas. Zase to nestihl. By to by už měl být zpátky v restauraci. Vitova pizzerie, u telefonu Vito. Asi. Nezapomenout na nové prádlo. Zdravím, Vito tady, John Arbuckle. Dodejte mi prosím domů jednu čabejkovou, zaplatím jí kreditkou. Hned to bude, signore Arbuckle. Ale i když je to ubíška, stejně tam doručím pizzu zaméněli za 20 minut. Já tam tu pizzu musím dodat včas. A? Nebo taky ne? 27 minut 9 vteřin? Teď už se vyloženě loudáte. Mám strašlivou smůlu. Tohle snad už ani nemůže být horší. Zdraví mi to tady, John Arbuckle. Dodejte mi prosím domů jednu čabejkovou, zaplatím jí kreditkou. To ne. Jednu čabejkovou, zaplatím kreditkou. Ne. Ne. Vito, až budete mít čas, můžete nám dát tyčinky? Zajisté, pane Arbuckle. V donášce pici jsem býval vždycky dobrý. Co se to se mnou stalo? Vitova pizzerie, Vito u telefonu. Zdravím, Vito tady, John Arbuckle. Dodejte mi prosím domů jednu čabajkovou, zaplatím kreditkou.
Jasně, já vím. Jednu čamajkovou pizzu a vy ji zaplatíte kreditkou. Hned to bude, pane Arbuckle. Vy to nezapomeňte na tyčinky. Vteřinku, pane Arbuckle. Nejdřív musím dodat pizzu do domu pana Arbuckla. Tak moment. Jak si mohl pan Arbuckle objednat z domova pizzu, když je... Čichám proradnou kocoutinu. Dodejte mi prosím domů jednu čabajkovou, zaplatím kreditkou. Dodejte mi prosím domů jednu čabajkovou, zaplatím kreditkou. Šlo by to upravit tak, aby se říkalo s párkem a žampiony. Čabajkové začíná být přejedený. 42 minuty. No, on to snad ani neskusil. Chvíli to potrvá, než se dostane z toho pohyblivého písku. Oh, je mi to líto, vy to další pizza zdarma. Jak dlouho to ještě budu muset dělat? Garfielde, nepůjdeš domů, dokud si nevyděláš na všechny Vitovy pici. Měl jsem si radši objednat Čínu. Garfielde, nepůjdeš domů, dokud si nevyděláš na všechny Vitovy pici. Jo, já vím, jasně. Tak jo. V českém znění hráli Vladimír Čech, David Prachař, Kristýna Lukešová a další. Na českém znění spolupracovali Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012. Česká televize uvádí Garfieldovu show. Hopsavá fazole. Zdá se, že pošťák už zase lije do svého auta ten levný benzín. Ale nešlo mě, jo? Nyní tam nepůjdu. Zůstaneš tu se mnou. No tak, pojď sem. No vida, to máme dnes hopsavé ráno. Hele, vrať se! Musím tě doručit! No. Tady máte poštu, pane Arbuckle. Teď už je to váš problém. Přeju špatný den. Hele, Garfielde, dárek od přítele Pabla z Mexika. Co to asi je? Na to se dá velice snadno přijít. Otevři ten balíček. Vypadá to jako druh fazole. Tvůj přítel Pablo je ohromně štědrý, fazole. Možná ti příští rok pošle celou rozinku. Můj přítel Pablo mi poslal fazoli, Odí. Ona je živá. Nebo jen dostala záchvat škytavky. Garfielde, tak tu jen tak nestojí. Zastav tu fazoli. Vypadám snad jako lovec fazolí. Zavolám Pablovi a zjistím, co mi to vlastně poslal. Jen tak dál, Odí, vedeš si skvěle. Všimněte si, kocour je příliš chytrý, než aby dělal něco takového.
Cože to přesně je, Pablo? Poskakuje to po celém mém domě. Je to mexická skákající fazole, amigo. Napadlo mě, že tě to pobaví. Je s ní obrovská legrace, pokud někdo není tak hloupý, aby jí spolkl. Ach ne, za chvíli se ozvu, Pablo. Odi, jsi v pořádku? Nic se nestalo? To nevypadá dobře. Možná ne, ale je to zábavné. Garfielde, musíme ho chytit dřív, než zničí celý dům. Dobrý postřeh. A mám ho! Ne, co zase tam má? Já ho dostanu. Stůj! No tak. Na, pevně ho drž, než vymyslím, co uděláme. Ne, radši ne. Se uvolněte, pane Šnicle, a řekněte doktoru Biplovi, co vás trápí. No, když jsem byl malý kluk, vyděsilo mě pár psů a teď to došlo tak daleko, že vidím si úplně všude. Nemohu ani vyjít z domu. Chápu. Víte, musíte to pochopit, pane Šnicle. Psi jsou nesmírně přátelští tvorové. Pes je nejlepší přítel člověka, nemáte se čeho bát. Tam, pes, venku za oknem je pes. Co pak je to, pane Šnicle? Musíte se toho zbavit. Já tam žádného psa nevidím. A navíc jsme přeci v 18. patře. Ne, pane Šnicle, řekl bych, že to jsou zcela základní psí halucinace. Nic neobvyklého. Jednou jsem léčil muže, který tvrdil, že vidí kokr španěli v ovesných vločkách. Ubožák, nejhorší případ psí halucinace, jaký jsem kdy viděl. Ha, psi! Ha, prý psi za oknem v 18. patře. I když kdo pak ví, za oknem mé ordinace v 18. patře je vážně pes. Mohl bys aspoň hopsat směrem k Vitovi, abych si mohl dát pár kousků pici? Andoušek L k vašim službám, šéfe. Jsem v terénu a hledám toulavé hafany a psíky. To bys měl rychle nějakýho najít. Naposledy si chytil psa loni v srpnu a pak se ukázalo, že je to plyšová hračka. Antoušku! Jestli co nejdřív nechytím nějakýho psa, šéf mě pošle kontrolovat protiblejší obojky. Antoušku! Máme tady děsivého psa s obrovským jazykem, který ho psá po městě a terorizuje mě. Tedy terorizuje lidi. Děsivý pes? Kde je? Na obloze. Zrovna proletěl kolem mého okna v 18. patře. Jo, no, já myslím, že vám asi straší ve věži, kámo.
Ne! Tamhle je! Hele. Je to určitě pes? Podle mě vypadá spíš jako klokan. Vy jste Antoušek! Vaší povinností je chytit ho! To určitě! Jdu na věc! Pohodě! Jenom klid vyple! Hezky si opakuj, že psi jsou tví přátelé! Psi jsou tví přátelé! Psi jsou tví přátelé! A je to! Problém je vyřešen! Už nikdy se nebudu bát psů! Pronásledují mě psi! Pronásledují mě psi! Jak mám najít Odího a Garfielda? Nejlíp bude jít po stopě chaosu a destrukce. Odi, rozhledni se na obě strany, než začneš skákat přes ulici. Snad mám správnou předvolbu do Mexika. Pablo, tady John. Co bych měl udělat, kdyby někdo spolkl tu fazoli? Kdo by dělal takovou hloupost? Kdyby se to náhodou stalo, pak je jedinou možností vyrazit z něj ven, ale musela by to být pořádná pecka. Díky, Pablo. To mi tedy příliš nepomohl. Jsem se naposled bavil, když jsem chodil do školky. Raniny! Padáka? Máš. No ne. Wow! To by bylo. Teď už jenom zbývá, co uděláme s touhle... Něco mě právě napadlo. Další chod, prosím. Děkuji, teď bych si dal jablkový koláč a pak se spolu budeme dívat na televizi, co říkáš? Děkuji, fazole. Jestli to nebude fungovat, vždycky můžu uvařit polévku. V českém znění hráli Vladimír Čech, David Prachař, Kristýna Lukešová a další. Na českém znění spolupracovali Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012.